Ahoj kamarádi, já vás tady zdravím dneska u dalšího videa a vidíte podle toho, co mám na sobě za vybavení, že dneska to asi bude něco zase střelecký, už mám tu optiku na hlavě, co? A dneska to bude hračka pro ty, kteří mě sledujou na Instagramu, kterou už jste mohli vidět na fotkách. A teda není to moje zbraň, je to taky dejčko, je to airsoftka, není moje, je to Dejášovo, děkuju mu tady taky za učení. Dokud se nepořídím svojím půjčenou tuto jeho M16, měla by to být Alterace 2. Bohužel výrobce a další věci vám neřeknu. Jo, protože jediný co tady tak je spec na Arms Industries, ale bůh ví co to je, jo. A měla by to být M16, ale teďko se v těch alteracích moc nevyznám A2. Byly Alterace 2. A1 určitě všichni znáte, byla to ta malá s tím 10-raným zásobníkem, ne s tím klasickým Stanagem. S tím 10-raným násobníkem malým, s 3-hraným foregripem, nebo foregripem předpažbím a s klasickou pevnou pažbou. A2, což tuto by měla být, tak už měla polymerový nebo plastový, tady v tom případě předpažbí, ale zůstávala jí dál tuto, jak se říká, range pažba, pevná, plastová, dlouhá pažba. Je to vlastně klasický vlastně AR-ko, M16, nejklasičtější v podstatě, M4 je vlastně zkrácená verze většinou, nebo kratší verze. Na tohletí není klasický kufrák, nebo nosný oko, nebo nosný bazmek, příšernej s mířidlama integrovanýma kovovejma v této vejšce. Je tady daný holo od Theta Optics. A to tady má ta Tadeáš, jo, moje práce na tom není nic, já to mám fakt jen půjčený a budu o tom točit Dčka a chodím s tím Tadeášem střílet. Tak si něco o tom povíme málo. Zásobník do toho teda vrážet nebudu, jsou do toho buď točný nebo tlačný klasický Stanagy. Mám od Tadeáše i točnej, ale ten do tady to nepodává, nebo podává každou čtvrtou kuličku, což je na prd, takže jsem vzal oba dva tlačáky. Mám tady hromádku terčů, pak si ukážeme zase střelbu, nějakou jako klasickou nacílenou a potom nějakou na nějakou jako za pohybu. Snad to ještě zvládne, nebo to je pak úplně blbec. Každopádně jsou to klasické Stanagy nebo jiný M4M nebo AR platformový zásobníky. Do této jsou klasické Stanagy na asi 180 kuliček tlačný. A pokračujeme. Co tohle ta airsoftka má? Takže je to na elektriku, na ten klasický dvoučlánek, 8-4 toho tam teďkon je vražené, co mi půjčil Tadeáš opět. Má to selektor, semi a full auto. Tak, já se omlouvám za menší přesun, tamhle mi nejspíš vylezla máma, takže já jsem se přesunul, protože ano, bydlím u rodičů, víc o tom říkat nebudu, se ženou, protože je prostě vesnice. Tak, takže paní, aby mi tam nepovídala nebo takhle, tak jsem odešel sem. Nicméně, pokračuju. Má to teda selektor, střílí to semi a full auto, zvuk si poslechnete až při nějaký střelbě. Má to teda tady forward assist, který je teda jenom pro pocit, jako nic to samozřejmě nedělá, ale to je takový ten, tomu se říká, jako ten, to je takový ten čudlík, který kalašníkovi nemají. A když se vám sekne AR-ko, tak mačkáte jak šílený. Nevím, co to přesně, jak to přesně popsat, ale vlastně to dostrčí ten náboj do komory v podstatě, když se vám zasekne. Tak nějak jako, jo. Ale co to teda má, tak je teda natáhnutelný závěr. Bohužel teda záchyt závěru tady nefunguje. Jo, ten tady ping-pong pedal, nebo uvolňovat záchytu závěru, nebo jak se tomu asi říká přesně, tak ten bohužel jenom takhle jako cvakačka. Nicméně závěr jde potom samozřejmě zaklopit. Když se mi to teda povede, vypouštět zásobníku, klasika, všechno uvidíte v akci. Tak. No a to by bylo tak nějak všechno. Pružina by tam měla být 150, jestli se nepletu, ale to vám taky přesně nepovím. Nicméně teda vidíte, že můžu klidně šahat, je to zajištěný a za prvý, za druhý to není ostrý, což je další plus. A za třetí v tom není zásobník a viděli, že jsem dokonce i pohyboval tu tím, jako jo, takže tak nějak. No a jelikož se jedná o zbraň kategorie D, tak s tím můžu poslat na zahradě. Druhá je to na airsoft, což je sranda. No, prostě si jdeme zastřílet, já už se nepovedu zbytečný keci. Takže zatím ahoj, pouštím tady střeleckou sekvenci a bavte se. Ahoj.
Tak, právě jste mohli vidět teda střelbu z airsoftové verze M16A2, kterou mám půjčenou od Tadáše. Předpokládám, že ten Spetsna Arms Industries bude asi výrobce, ale jak říkám, já se v AR-kách nevyznám, jo? Já jsem něco jako Brennan Herrera, takový tak trošku AK guy, takže bohužel. Ale jdeme se podívat na terče zároveň, tady u toho konce. Takže první terč na 20 metrech. Řekl bych, že jako slušný rozptyl, člověka bych tím trefil, něco málo šlo vedle, bohužel tam taky trošku zlobí hopa v tomhle situaci, který vlastně funguje, tak to vám vysvětlím u nějakého dalšího videa, protože to je na dlouho. A terče na 40 metrů, tak je teda vidět, že jsem ho trefoval, ale to už kuličky prošly. Ajhle, prošly. Ačkoliv teda ten rozptyl už je markantnější, já vám to zkusím nějak natočit. Ale každopádně si myslím, že to je celkem furt slušný rozptyl. Na zadní terč jsem na full auto netrefil ani ně, protože bohužel na full auto se s tím moc dobře střílet nedá. Vzpomněl jsem si, že mám tady batušku rychloplničku, takže ještě do pásku zásobník aspoň jeden. A jdu natočit tu taktiku, kterou mám teda hodím před tohle. Ale tuhle ty terče, které jste právě viděli, nejsou budu střílet do těch samých terčů, plus nějaký přihodím. Pardon. Yeah. Každopádně budu teda fungovat s tím, co tady mám, plus něco přidám. A ty terče už asi neuvidíte. Takže uvidíte jenom ten pohyb nějaký víceméně, teda ne všechen, protože si tak jako říkám, jak to vlastně natočím, když nemám jako GoPro nic. Takže se pokusím něco vytvořit. Nicméně pokusím se spíš udělat takový, že prostě budu střílet za chodu, taktika to vyloženě nebude nějaká jako a takový podobný kraviny. Nicméně něco prostě vymyslím, asi neslibuju nic, třeba to tady nebude, třeba to ten vůbec neuslyšíte, vystřihnu ho. Nicméně, to byla teda M16A2 od Tadáše, bohužel nevím výrobce, takže prostě airsoftová M16A2 s holosightem. Uvidíme se u dalšího videa, možná to bude Tadášovo M4, nikdo neví.
možná to bude nějaká jiná slanášovo, softek, možná to bude něco z přírody, z toho zálesenství, mám to v plánu, těším se na to, bohužel mi to furt nevychází, protože sena, no vidíte, tam je posekáno, sena a jiný práce. Znáte to, jestli jste někdo z vesnice. Zatím ahoj, uvidíme se u dalšího videa a to bude tak nějak všechno. Ahoj.